Zdravím všechny pařeny, tady je Michal Nebodást a vítejte u dalšího dílu The Binding of Isaac. A dneska to nebude custom challenge, jelikož máme tady Blue Baby, který je naprosto hrozný, ale musíme si za něj zahrát. Prostě musíme. Lákalo mě to a říkal jsem si, že není jiná možnost. Takže Blue Baby, jak můžete vidět, tady i má všechno jenom na dvě. Má jenom tři modrý srdce, no chci umřít, ale... Takže to necháme až na hře, ať nás zabije sama. Má tři modrý srdce a špatný damage, špatný range, špatný všechno. Akorát začíná jenom s tím itemem, který se jmenuje Poop, což jediné, co dělá, je, že na každý pokoj vám dá jedno hovínko. A to ještě začínáme v Cellar, takže to prostě všechno běží podle plánu. Tak rozcvíme ho. Ještě se mi z něj nepodařilo z toho vínka nic dostat nikdy, abych se přiznal. A tohle je Sack of Pennies, který... No, jako může to být užitečný u shopu, asi předpokládám. Takže červený srdce nám budou úplně k ničemu celý tenhle run. Abych pravdu řekl, nevím co. Co je, ještě si říkáte, no ale tak jako tak akorát si vymeš nějaký HP upgrade někde, ne? A bude všechno v sajku, no? To sice můžu, ale jediný, co s tím HP upem dostanu, je další modrý srdce. Takže prostě premisa je taková, že Blue Baby, já tomu budu říkat Blue Baby, vy tomu říkejte jak chcete, nebo Devil Baby, nebo Modrý Isaac, nebo cokoliv. Tak premisa je taková, že nemůžete prostě mít nikdy červený srdce. Proto tuhle postavu nemám vůbec rád. Taková, je to taková trollovací postava, mi přijde, že Ed McMillan toho tam dal jenom kvůli tomu, aby jste hrozivě umřeli, třeba jako teď, nebo jako skoro teď, teď se to naštěstí nestalo. Střílíme TNTčko přesně, když je tam pavouk. A když už na prvním patře ztratíme půlku modrýho srdíčka, tak to nevěst nic dobrýho. Tak tady to je dobrý, že je to prázdný a první boss, no, bude se to od něj odvíjet zase. Zase na druhou stranu, pro ty, co to neví, tak v podstatě šanci na to, třeba na devil item nebo něco podobného, se vám snižuje jenom, když se vám ubírají červený srdce. To znamená, že s tímhle Blue Baby v podstatě se vám ta šance, když dostáváte damage, nezmenšuje, jelikož vám červený srdce žádný neubíhají, protože žádný červený srdce nemáme. Ne, tady mě dostane. Ne, naštěstí mě nedostala. A už máme jenom dvě srdce. Teď jsem málem, to jsem se bál, že naskočím přímo do toho pavouka. Naštěstí videou si většinu z těch svých pavouků zabila sama. Jsme nemuseli hnout ani prstem. Teďka už hlavně nedostat žádný damage. Tady ten se z toho ještě nespamatoval a nevím. HP up se mi moc nechce, protože mi je v podstatě k ničemu. Ale stejně ho dostaneme. Ale tenhle HP up je dobrý v tom, že nám dává i damage, takže s tím jsem určitě spokojený. Tak jdeme dál. Předem říkám, že pravděpodobně se dneska moc daleko nedostaneme. Hovínko. Se moc daleko dneska pravděpodobně nedostaneme. Protože tahle postava je vážně těžká. Ale měli jsme tamtu mouchu jsme měli na dvě rány, což mě trošku překvapilo. Asi je to tím, že teďka jak jsme sebrali to maso, tak jsme se dostali na třeba takový normální Isaacův damage. Což už je docela hratelný. Je sice smůla, že s tím nezačínáme, ale je to docela hratelný. Mimochodem, pokud možno, tak na těchto videích nenechávejte custom challenge, jo? Protože potom celý komenty by byly zaspamovaný jenom custom challengema. Takže na těchto videích, který s challengema nemají nic společného, tak je tam když tak nenechávejte, pokud je to jenom trochu možný. Pokud to není možný, tak jste zlí a nemám vás rád, tak. A máte to. Takže doufám, že... tady mojemu přání vyhovíte. Aby bylo místo na normální komenty. Už takhle stačí, že je tam hrozně moc těch custom challenge runů na těch challenge runech. Ale to nevadím. Aspoň budu mít z čeho vybírat. A budu mít zásobu na dlouho.
Mimochodem, samozřejmě určitě ještě budu dělat custom challenge, abyste si neřekli, dělá normálního Isaaca a bude dělat ještě custom challenge, samozřejmě, že budu. Budu to dělat napůl s Isaacem, asi teďka předpokládám, že některým, blbej damage, předpokládám, že některým se to bude líbit. Budete dostávat Isaaca častěji než kdykoliv předtím, protože jsem ho nějak začal hrát. A je naprosto výborný. Ještě s těma custom challengema je to úplně tomu dodalo. Jsem to měl tu bombu použít až tady. Sakra, úplně tomu dodalo jiný nádech. A dostaneme Wafer, což je ve skutečnosti item. Je to ve skutečnosti item, kdybyste to nevěděli, jo. Je item, který nám vlastně, když bychom dostali celý srdíčko damage, tak dostaneme jenom půlku. Takže v podstatě redukuje damage na polovinu. Což samozřejmě neplatí o normálním. Tady z toho bychom měli dostat aspoň červený, modrý srdce. Takže doufám, že tady žádný nestratíme. Abych to řekl, Wafer, to znamená, že když jste třeba v Utero, kde každý mob nebo kdokoliv, kdo vás střelí, vám dá damage za jedno celé srdce, tak to se samozřejmě s Waferem nestane. S Waferem dostanete jenom za polovic. Samozřejmě jsem něco chtěl říct, ještě nechtěl jsem říct. Samozřejmě na normálních patrech je to taky dobrý, protože od šampionů nemůžete nikdy dostat dvě srdíčka, teda jedno celé srdce damage. Shot speed up, úplně k ničemu. Troll engine už zase řádí, jak to vidím. Devil item bude minimálně za 3 srdce, takže to je k ničemu. Paráda. A stejně tam máme Guppy Spo, která je nám úplně k ničemu, jelikož proměňuje červený srdce na modrý, což nám je k ničemu, jako žádný červený nemůžeme dostat. A tamto, byl to Little Chad? Ne, to byl nějaký ten normální familiar, co, který střílí. Což není úplně zas tak hrozný, ale rozhodně to nestojí za 3 celý srdce. Kor ještě teďka, když jich máme tak málo. A když jsme narazili na tak nepříjemný room. Uf, tady to bylo nebezpečný, tady bylo takových střílejících těch typanů, že jsem to ale nepřežil, ale ztratili jsme snad jenom pin. Paráda, ztratili jsme asi jenom jedno nebo jedno na půl srdce. Co pin dělá je, že na občas, jak vidíte ty šaty, tamhle ty divný, ty jsou jakože ghost, ve smyslu, ne ghost, ale spirit. Dají střílet skrz kameny, tak to jsem chtěl říct. Což znamená, že tenhle trinket není moc dobrý, ale tak aspoň máme nějaký trinket, když nic jiného. Ten typ tam nějak zasek, tak mu zkusíme pomoct trošku. Tak a dostaneme dime, ale nemáme klíče, takže se do shopu stejně nepodíváme. Tak nejdřív zkusíme zabít tohoto typana, protože ten tady bude spawnovat mouchy, což se mi nelíbí, a tamhle ten za mnou jede. Dobrý, umři! Já si nejsem jistý, jestli to náhodou nejsou ten pin, jestli to není piercing shot teďka. Vypadá to, že je to v oboje. Že je to jak, že to pro... No, tak to je docela dobrý, že je to piercing shot občas. Protože to znamená, že to projede celým nepřítelem. Tady z toho bude asi peníze, typuju. Tyjo. Ne, klíč a dva klíče. Paráda, nesmím zapomenout střílet hovínka. Tak to jsem se zase něco nového naučil, protože jsem si myslel, že pushpin vždycky dává jenom jakože to může projíždět třeba skálama nebo tak. A další klíč, ale ono to je i piercing shot. Sice je to pořád z mýho pohledu jeden z nejhorších trinketů, který vám jsou nejvíc k ničemu, ale už není tak špatný sám o sobě. To byla úplně, tady to vypadá, že je to nějaký nudlovitý pater tohle. A rád bych nějaký bomby teda, kdybych jako mohl. Tady to bude zlý. Tady se mi to nelíbí. Tak to bylo dobrý. Teď už je to v cyklu. A objevili jsme i ten secret room. Tak snad tam nebude greed. A budou tam 3 peníze. Budeme se moct dostat do shopu aspoň. Teda tam bychom se mohli dostat už tak, ale takhle si tam budeme moct možná koupit ještě víc věcí. Třeba aspoň nějakou tu bombu. Klidně bych si tady vzal i tu zlatou truhlu. Problém je ale v tom,
že se k ní nemám jak dostat, jelikož mě hra připravila o všechny bomby. Nebo ne připravila, ale v podstatě žádný mi nedala rovnou. Takže tím se to tak jako pojistila, protože pak mě o ně nemusela připravovat. A dostaneme Nikolote z dalších 5 centů navíc, my se válíme v penězích tady. Coinsek odvádí dobrý kus práce. Tady jsou nepříjemný teda. Ale s tím, aspoň třeba nám tam pomůže ten těch pár piercing shotů, který na ně vypálíme. Sice se mi, ještě jsem neviděl ani jeden, že bychom vypálili teďka až dva za sebou, ne takhle. Hlavně na tyhle pozor, protože ty dávají celý jedno srdce damage. Takže těma bych se neměl nechat hitnout, protože by to mohlo ukončit ten náš run hodně brzy. A když tak si dáme dva za sebou. Tohle je jenom taková podsta tomu Blue Baby, protože bych musel získat opravdu dobrý itemy hned ze začátku, ne třeba tady to, jo. Mr. Mega, musel bych, i když zase máme tu bombu, aspoň když nic jinýho. Takže se tady podíváme, musíme získat všechno, co já jsem zapomněl úplně na shopu tady jít. Haha, obchodu. Co tady máme? Tak je to ve slevě, no, tohle mám z Purse, to nám dá 4 pilulky, no nějaký. Takže třeba budou dobrý. Bombzer key, tak to není úplně ideální, ale někdo špatný. Tears up! A ty jsou tady dvě, tak to je dobrý. To je dobrý. Co tady to? Nějaký něco dobrýho? Health up! Což není samozřejmě tak velký, ale je to dobrý. Klíč nemusíme kupovat, jelikož jich máme najednou dost. Ta bomba tam nebyla, pokud se nemýlim. Pozor na Mr. Mega, aby nás nesestřelil. A co je tady? Další peníze. Takže si ten klíč rovnou asi můžeme koupit, ne? Když máme tolik peněz. Nebo si koupíme tu pilulku. Bombzer key. Tak jo, zase. To se dá využít někdy, takže to si necháme. A půjdeme se podívat, koho máme na bose v Caves Part 1. A je to Little Chub je jeden item. To bylo nebezpečné. Tady, ale zase Mr. Mega by mu mohl dát velký damage. Tak, no, jo, já jsem úplně zapomněl, že to je naše jediná bomba. Teď už na ní můžeme... Wow, to bylo, to jsem do něj naběh jako úplný retard. Sakra. Zase je dobrý, že tenhle je sice silnej, dost, ale zase na druhou stranu, ježiš, co to tam spawnuje za hrozný věci na mě. Teď jsem teda utekl jen tak. Je dobrý, že je hodně pomalej, i když vás takhle chargeuje. Takže s tím si nemusím lámat starost, aspoň že bych neměl moc šancí utíct. To je zajímavé, že předtím spawnoval chvilku. Ne, ty se tam vlastně objevili s ním, oni se tam objevují nějaký s ním jako defaultně. Jsem si říkal, že Angel Room a HP up, desert, ten si dáme klidně. Něco dobrýho. Co, Sacred Heart? Sacred Heart! Haha. Tak to je nejlepší item, který bychom tam mohli dostat. S tím naším Tears Upem. Přece jenom máme možná šanci. Ten shop jsem přímo nechtěl otevřít, ale rovnou se tam podívám. A tam bude mapa. Tak tu si rovnou vemu, protože ta bude hodně, hodně se nám hodit. Zapomněli jsme střílet hovínka. Tak jo. A půjdeme doprava. Sice vlastně my se nemůžeme dostat k tomu. Náš damage! Úžasný. Jsem s tím spokojený. Sacred Heart. V podstatě nemohli bychom si přát lepší item. Jo, co dělá Sacred Heart? Máte naváděný střely, sice vám to sníží trošku ten fire rate, ale střílíte opravdu velký damage a taky je to naváděný. Tak, to už jsem říkal. Ale jakož máme ty tier zapy, jsme dostali docela jich dost na začátku z těch pilulek, asi dva, tak ty se nám teďka hodně hodí. Teď už jenom prostě nedostat nějaký blbej damage. A myslím, že minimálně bychom se mohli dostat aspoň daleko, když nic jinýho. Nevím, jak dalece daleko. Třeba ještě sebereme někde Mitre, nebo Book of Revelations, nebo Nail. To by bylo velký. Můžeme rovnou se podívat na bose, asi to bude nějaký jezdec apokalypsy, ne? Ne, není. Tak to je dobrý. Tak, tady to by mělo být docela dobrý, i když jak máme ty střely pomalý, tak sachra, tak už zastřel, tak se k ním nemůžou vůbec dostat.
teď by bylo opravdu dobrý mít v této kombinaci ještě to, jakože ty střely, že by projížděly čímkoliv. Tak jo, teď otázka, dostaneme tady breakfast, pokud se nemýlím, což je HP, a teď otázka, mám tu bombu použít na tohle, protože můžeme z toho dostat small rock a ještě srdíčko, nebo na secret room, asi to použiju na tohle. A dostaneme z toho srdíčko, aspoň že tak. Takže, nechci nic zakřiknout, ale zatím se válíme v modrých srdcích, a to doslova, i když je to catacombs, ale myslím, že za to můžeme hlavně vděčit tady Sacred Heart. Do toho Sacrifice Roomu nepůjdeme. Rozhodně. Protože bychom se tam museli obětovat pravděpodobně a rozhodně se mi na to nechce obětovat jedno celé srdce. Podíváme se tady nahoru. Protože teďka už v podstatě jediný, co dělám, je, že scháním bombu. Jelikož co chci dostat do toho Secret Roomu. Tady nic není. Víte co? Tam by mohla být bomba, co? A není tam. Je tam věc, která by nemohla být zbytečnější pro mě teďka. Sakra. Ups. Teď jediný, co může být problém, je, že se na mě přímo spawnou. Ne, tady. Teď se s tou vědu. Může být jediný problém, že se na mě přímo spawnou, když budu stát na místě, kde se spawnou. Takže na to musím dát pozor. A oni nejenom, že pomalí. Podle mě ani pomalí totiž nestřílíme, ale ty střely jsou pomalý. To jsem chtěl říct. Dostaneme aspoň klíč za to, že jsme sem šli. Nestratili jsme ani život, takže to nebylo zase tak hrozný. A můžeme jít dál. Nebyla bomba to v shopu? Třeba? Ne, bylo tam modré srdce. Víte co? Můžeme se aspoň na to nabalit spoustou srdcí. Tady to je nepříjemný pokoj. Naštěstí, jak jsou naváděný, tak by se mohli navádět, ne? No, co? No? Ráda. Jen se naváděj na něj. Tam se už se chce dostat ven mrcha. Ale to se mu nepovede naštěstí. A my se k té bombě nedostaneme. Do pytle. Lítání by bylo ještě velký, kdyby jsme dostali. To by bylo vážně velký. Ale trošku se obávám, že s naším štěstím, že jsme dostali už Sacred Heart, to bohužel nestane. Ještě pořád můžu použít Bombzar Key. Jako ne, že ne. A možná to udělám, tohle je Roid, nebo Virus? Roid Rage, jo. Takže Speed a Range Up, což není špatný, jelikož ty slzy jsou naváděný a na to potřebujeme velký... Wow, já jsem rychlej, už to zase začíná, už jsem zase příliš rychlej až. Tuhle se nedostaneme, bohužel, co se dá dělat. Teďka jsem přemýšlel, jak se s tímhle roomem vypořádat, asi to uděláme tak jednoduše, jak to jenom půjde. Do arcadu já se nepodívám, protože se mi za prvý na to nechce platit peníze. Za druhý se mi na to taky nechce platit peníze, a stejně bychom tam nic neudělali. Takže kdybych si tady přehodil bombs arky, jo, budu mít 3 bomby, protože se tady k tomu klíči dostanu. Víte co, mě to za to nestojí. Ty klíče můžou být ještě dost cenný a asi ten jeden secret room klidně přeskočím, protože v dalším patře pravděpodobně tak na 85% obchodu stejně bude ten takový ten hnusák greed, takže je to v podstatě jedno. Tohle je velký patro, Necrovolis. Tak půjdeme směrem k secret roomu. To je vždycky dobrá volba. Tady ty paní už dávají od začátku rovnou celý srdce, ale my vlastně s Waferem se o to nemusíme starat, nebo že bychom se o to nemuseli starat, ale nemusíme se od toho bát, teďka mě to napadlo. Tak to je dobrý. Tohle nebylo dobrý. Jsem myslel, že tam je schovaný totiž za kamenem, a evidentně nebyl. Teďka jeden z mála ranů, kde bych opravdu možná uvítal i víc těch range upů. Aspoň by ty mohli je díl následovat, ty jednotlivý moby, ty slzy. Tak kam? Hore? Půjdem hore. Půjdem dole do prčic. Takovýho, ne, zbytečnýho damage. Sakra, jo, to je to bombzarky. Ach jo, tady jsme ztratili
Jedno srdce? O, to není pořád zas tak hrozný ještě. Podíváme se sem, třeba tady budou bomby. Ne, nejsou tady bomby, ale je tady další potenciál na ztrátu srdcí. A to si samozřejmě nenechám ujít, že jo? Sam. Jak jinak? Tady tam k ním přimotal jeden pavouk. Nějak ho asi vzali stopem nebo něco takového. Ještě pořád máme šanci dostat tu bombu z tohohle patra. Teď jsme nějakého zombíka tam zabili. Tady v podstatě s tímhle můžete tak jakože po nich náhodou střílet a doufat, že to za nima půjde, poletí a trefí je to zezadu, protože ty slzy jsou tak pomalý, že bohužel, když chci naběhnout přímo za ně a snažit se je trefit, tak to dopadá tak, že je většinou nedoženu ani. Tak, musím je na ně silou vůle nahnat. A tak to se může stát, že doběhnu přímo k němu, tak. Tohle bylo vyčerpávající room. Lovers, ty nám jsou k ničemu. Takže zrovna můžeme použít. A víte co? Než to tady proskoumám, respektive až to tady proskoumám. Shop. A já se jasně tam podívám. Stolika penězma se tam rovnou můžu podívat, aspoň když nic jinýho. Tak, snad tam bude greed, ne? No, jak to říkám. Jo, tak to nevím, jak mě teda hitlo, abych se přiznal. Ale pravdě to má zase něco společného s tím, že jsem hrozně rychlej. Dostaneme tady HP up, což znamená v podstatě jenom, že to je modrý srdce. A dostaneme ho stejně až na konci tohohle toho. No tak. Jo, to je ghost poop. Takový strašidelný hovínko to je. A asi pokud nebude shop nikde tady, tak se... Ne, to mě nemělo dostat přece. Sakra, já se bojím totiž... Ne! Kurňa párek, to budu muset dělat celý znova. To se mi nelíbí. Víte co? Já to peču. Podívám se, co je v shopu. Teda v treasure roomu. Halo of Flies. Tak to je dobrý. Protože to nám dává ochranu. 24 hodinová ochrana proti potu. To je Halo of Flies. Ne, ale s Wafem ještě třeba nějaký Cube of Meat bychom tam mohli vyštrachat. Ještě po mně, ještě to zkusil. Takže předpokládám, že boss room bude někde vpravo. Teď nás zachránilo Halo of Flies. Tohle bude blbý, protože tyhle ty pany bude strašně těžký trefit, jelikož pořád skáčou a ty naše slzy je nebudou moc dohonit. Umři, jak za ním lítaj. Tak, už konečně dohnali. A zastřelíme tamhle ten vohýnek. A nemáme z něj peníze, to tady taky ne. Ale máme... Měli jsme něco jo, měli jsme greed a všu. No, tam nechci, je asi zbytečný tam chodit. Sice se občas vyplatí prozkoumávat všechny roomy, ale když hraju za Blue Baby, tak potřebuji udržet co nejvíc červených, co nejvíc modrých srdcí. Takže se mi tam nechce jít. Abych byl upřímný. Víte? Neřekl jsem, abych se přiznal, že jsem, abych byl upřímný. Sadím se, že už se to někdo určitě čekal a už máte takovej ten přístroj, jak používají letušky v letadle, kterým vždycky počítají, kolik je tam pasažérů a píšete si, kolikrát to říkám. Ale, abych pravdu řekl... Já víte, teď budu používat tady to místo tam toho, mám vlastně namydlený. Tak, bohužel to nějak nemůžu ovlivnit. A my budeme zabíjet i srdce, protože tím tenhle Carrion Queen dostává hrozný čočky potom. Je to prostě jako to bylo blbý. Jako někdo říká prostě na konci každý věty vole, nebo na konci každého slova občas i, tak chvíli jsem taky znal. Tak já prostě říkám tamto, co teďka nebudu říkat, abyste neřekli, že jsem to řekl. Tak. Můžu se snažit to neříkat, ale asi to bude hodně těžký.
takže bude možná lepší to prostě ignorovat a třeba to přejde někdy. Tak, mrtvá. Pokud nevíte, tak tady s tím je vážně dobrý snažit se zabít jejich srdce, protože dostávají více damage. Máme Chariot, což je nesmrtelnost v podstatě. Pact. Jako, víte, že bych si ho vzal, jo? Teda Pact, Marku. Ale měl bych potom jenom 1,5 srdce, což se mi nechce. Takže radši budu mít 4,5 než 1,5. To je podle mě lepší volba. Proč musíme Depths Part 2? Tady budeme bojovat s maminkou. Tady si taky nemám rád, protože oni občas tu hlavu umějí vystřelit takovým způsobem, že se tomu nemám šanci vyhnout. Dobrý, bomba! Konečně jsme dostali bombu, budeme se moc podívat do Secret Roomu. Tady máme PhD, což nám, jak to říct, řekne, co dělají jednotlivý pilulky. Což možná už je nám teďka stejně k ničemu, jelikož, ne, tam jsem ještě nechtěl jít, nevadí. To bylo jen tak, jelikož většinu pilulek, který máme v rotaci, už si myslím, že jsme objevili. Takže je to stejně opravdu asi jedno. Podíváme se konečně do toho Secret Roomu. Když už můžeme, tak sice nebudeme mít žádný bomby na Mom's Heart, což mi moc nelíbí. A možná se budeme podívat do arkádu a doufat, že tam bude takový ten Trinket Machine. Protože z těch je docela šance, že dostaneme nějaký dobrý trinket. A je tam. A nebo modrý srdce. Takže tady to budu hrát dlouho, protože potřebuji modrý srdce. A tady je jedno. Paráda, můžeme si zahrát i o bomby tohoto typana. Missing Page přímo nepotřebuju. To, co dělá, je, když vás někdo hitne, tak máte šanci na to, že tam bude Necronomicon efekt. Cursed Skull. To, co by znamenal Cursed Skull? To je dobrý, to znamená k ničemu, ale je to dobrý. To by znamenalo, že bychom nemohli umřít. Nebo ne, že bychom nemohli umřít, ale že by to bylo hodně těžké, protože pokaždý, kdyby nás někdo hitnul, tak bychom byli přeteleportovaní do jiného pokoje. Protože Cursed Skull, když máte... Když máte to, jak tomu říká, když máte jenom polovinu srdce, tak vás spousty klíčů, válíme se v klíčích, tak vás přeteleportuje do toho roomu, ve kterém jste byli naposledy, než jste vkročili sem. Opatrně, máme bombu, to je dobrý. O HP hub rozhodně cenu hrát nemá. Red patch. Možná, že bych si vzal dvě bomby. Super. Že bych si vzal red patch. Nevím. Ještě safety cap mě taky láká. Protože to myslím, že dává... Krasická rozhodně nechci. To dává, myslím, mushroom. Nějakou náhodnou tu. Fly love. Gimme. Yeah! To je dobrý. Máme ovínko na spacebaru a máme ho i na hlavě. Ještě bych rád jedno modré srdce. Ještě jedno. Dobrý. A ještě jedno. Proč ne? Taky dobrý. A karta. A ještě jednou si zahrajeme. Protože si ušetří 15 centů. Teď to můžeme vybouchnout. Třeba z toho vypadne ještě jedno modré srdce. Ale máme tu bombu zpátky aspoň. Co je naše karta? To mě zajímá. Ne. Karta je Chariot 1, to vím. A druhá je Fool, tak ta je úplně zbytečná. Takže si necháme Chariot a vezmeme si Red Patch. Nebo Safety Cap. Safety Cap má podle mě totiž to... Jak se to říká? Kompas? Jo, takhle jsem to chtěl. Máte asi 25% šanci, že když přijdete do nového roomu. Já to zkusím tady nějak zdemonstrovat. Ne? Liberty Cap, jo, ne Safety Cap. Jo, Liberty Cap, no tak to je určitě ona. Máte šanci, že když přijdete do nového roomu, tak budete mít kompas efekt. Takže to je určitě dobrý. Moc rád bych si ho zahrál, ale... No, sakra, vidíte, co jsem říkal o tom, že strašně rychle střílí tu hlavu. Moc rád bych si zahrál Judgmenta, ale nechce se mi riskovat tam chodit a ztratit kvůli tomu z
zbytečně nějaký srdce. Radši se podívám, co je tady za item. Je to crate, tam by mohlo být modrý srdce, co? A je tam cancer. Sakra, sice jsme hned polovinu srdce ztratili tady. Chub bude nepříjemný, ale máme dobrou damage, takže to není zase tak hrozný. Stále mi to, máme tak strašně moc těch nekonečných klíčků na patro, že tady by měl být tenhle nepříjemný typan. Tak ten bude vážně nepříjemný. Ale zase říkám znova, máme docela dobrou damáž na to, že bychom s tím mohli něco udělat rychlejc, než nám začne dělat nějaký problémy. Jo, a to se přesně stalo. Dostaneme cancer, což jsem byl rád, že jsme do toho šli, protože to bude výborný. Budeme střílet vážně rychle. Hangman, lítání na room, to si radši dám nesmrtelnost tady. A jelikož máme PhD, tak nám za chvíli řekne, co tato pilulka dělá. A v tu chvíli podle toho se rozhodneme, jestli si ji vememe nebo ne. Tak, tears up, střílej tam spousta souls. Myslím, že máme tu PhD, ne? No určitě ho máme. To nevím, kdy nám to řekne teda, asi to je vážně těžká pilulka tohle. Na uhádnutí, nebo já nevím co. Tohle není dobrý. Jo, pohodě. A je to Pretty Fly, to nám dokončí naše Halo of Flies. Tak to je úžasný. To se mi líbí. Bohužel, ale šli jsme špatným směrem. Ups. Takže musíme jít úplně doleva. Tak, Liberty Cap ještě ani jednou ne to. Teda, aspoň co já jsem si všim. Tak nic neudělala. Takže trošku jsem teďka zmatený, jestli opravdu má ten efekt, který jsem si myslel, že má. Že nemáme šanci. Dobrý HP. Že máme šanci na to, na kompas, že se nám objeví. Nun's Habit. Já přemýšlím, jestli máme ještě šanci totiž dostat nějaký dobrý spacebar item. Asi už ne, protože tohle je náš poslední shop. To znamená, že spacebar asi už nedostaneme. Ale tak jako můžu si to rovnou koupit, proč ne? Tak bych si totiž trhal vlasy, kdybychom nějaký dostali. To znamená, že radši pojedu na jistotku takhle. Tam ty lípři budou nepříjemný v kombinaci se zombíkama. Sice se nám tady nabil poop, ale radši bych, aby se mi nenabilo a já nedostal ten jeden damage. Dobře se otočil mrcha přímo na nás. Teď jsme ho zabili zepředu nějak, nevím jak. Asi jsme začarovali. Byli jsme v... Já ještě půjdu sem. A jelikož máme PhD, tak ta pilulka nemůže být špatná, tak já si ji vemu. A třeba to bude, nevím... Tears up to asi nebude, protože to už jsme měli. Co by to mohlo být? Speed up by to mohl být, ale... To nevím, jestli bych si vzal. Víte co? Bomba... A klíč. A do toho půjdu. A dostaneme bombu a klíč navíc zpátky. A ještě dostaneme navíc jednu bombu a cen speed up. Tak... Já jsem trošku čekal, že to bude speed up, protože to je v podstatě jediná pilulka, kterou si nechci vzít. Takže mi bylo jasný, že ji dostanu. Už bych byl vážně moc rychlej. Už i takhle. To byl blbej damage, Už takhle mi to docela vadí. A pak to vyústuje v takový ty hlášky jako blbej damage. A tomu se chci vyvarovat samozřejmě co nejvíc. Ještě žije. Snad toho nebudu litovat, že se sem podívám. Třeba z toho bude něco dobrýho. 1 cent. Tak to nebylo přímo výborný. Ale třeba to přijde mohot ještě. Asi ne už. Tak jo. Jdeme na ní. Matka. Víte co? Já rovnou tady... si vemu 2 srdíčka navíc. A rovnou tady... sežeru spousta damage navíc a budu doufat, že máma tady pozabíjí za mě spousta nepřítelů a že Halo of Flies mě ochrání. Pojď, neboj se jich.
Tohle bylo blbý. Tohle by mohlo být dobrá damage. Tak. Zabij ho, no jo, jen se toho neboj. Šlapej do ní, holka, šlapej do ní. Oni tě nemají rádi, hele, určitě, stejně. Já teda moc taky ne, ale... To je jiná. Tak. To bylo... Skoro bych řekl, že to bylo nespravedlivý, jelikož jsem si myslel, že jsem tomu měl uhnout. Ne. To bylo jen tak tak. Jsem doufal, že se tam na mě nevytáhne ruka ze strany. Dobrý. Dostali jsme Giše. A dostaneme range up. Což já vím, že jsem říkal, že bych ho chtěl, ale jelikož je to náš poslední, nebo ne, předposlední item, tak bych radši dostal něco jiného upřímně. Ale nevadí. Promění se nám v modré srdce, tamto naše srdce, a je to aspoň, že je to womb a není to utero, protože utero je těžší, jak všichni určitě víte. Všichni Isaacové, nebo hráči Isaac, ne všichni Isaacové. Strašně moc červených srdcí dostáváme, nevím, čím jsme si to zasloužili. Když zrovna hrajeme za takový charakter, u kterýmu je to úplně jedno. A je tady greed a hned nám málem naložil. S tím naším range upem můžeme stát aspoň daleko od něj a máme velkou šanci, že se nám podaří mu uhnout. Přesně takhle. Nejsem si jistý, ale opravdu si myslím, že už nám budou ty všechny peníze úplně k ničemu. S těmahle banama, jelikož máme naváděný střely, tak můžeme stát v podstatě pod nima, nebo nemusíme stát přímo u nich, tak tohle se vyplatí, myslím, že není o tom pochyb. Modrý srdce, docela dost modrých srdcí dostáváme, až mě to trošku překvapuje. Zabij ho, no jo, ten range up není špatný, taky dost peněz dostáváme, ale tak to bude tím sack of pennies. Víte co? Poison Touch? Já si ho vemu. The Virus. Sice budeme muset bojovat s nějakýma bossama, ale naštěstí by to nemělo být nic těžkýho. Radši bych teda nějaký ten spacebar item, když už máme ten... vykličkuj to! Když už jsme dostali... Nevím co tam snět, ty tam snět vzduch asi. Že se zastavil. Když už jsme získali ten Nuns Habit, tak bych radši... Nějaký ten Book of Revelations, no, třeba, že by, to bychom nemohli prohrát totiž v podstatě. Dostaneme tady dvě monstra, tak to není dobrý, ale naštěstí jdou dolů docela dost. Protože kdybychom dostali teďka Book of Revelations a ještě k tomu s Waveframe, to znamená, že za každý dva damage, který bychom dostali, bychom si mohli dát jedno modré srdce. A jelikož by ty dvě damage, health up, to je dobrý, to je dobrý. No, jsem si už neměl brát, sakra, není, omylem kliknu. Co je zase s health upem dobrý, z pilulek, u tohohle, že... sakra. Že ho nemusíte naplňovat, protože když si vezmete health up z normální pilulky, tak ji musíte... No, já jsem to věděl. To byla jenom otázka času. Když si vezmete health up z normální pilulky totiž, tak ho musíte ještě naplnit srdcem, pokud se nemýlim. A myslím, že se nemýlim. Zkusíme to udělat nějak, aby jsme se nenechali hitnout tím poníkem. Což se mi teďka skoro nepovedlo. Tak, takhle. Jo, tak teďka pojede sem, ne? Teďka pojede o něco dolů. Pojede sem. Pojede o něco dolů. Tak bych mohl jít úplně dole. Jo, do prostředka. Dolů. Nahoru. Do prostředka. Tak už ho zastřel. No, konečně. Modrý srdce, máme strašný štěstí na ty modrý srdce a Angel Room, což je taky výborný, Flying Dove třeba. Jo. Děkuju. Beru všema deseti. Curse of the Lost. Tak to je nepříjemný, to nebudu lhát. Nemusíme si šetřit bomby. Ale aspoň jsme zase u Womb. Není to utero. Nemusíme si šetřit bomby. Můžeme takhle zastřelit za roh. A nemusíme si šetřit bomby, protože nebudeme je muset používat na to, na Mom's Heart, což je dobrý. Jelikož ho zabijeme Biblí na jednu ránu. Snad. Tak, to bylo dobrý. Vyhli jsme se mu. Tady si dostaneme nějakou nepoužitelnou kartu. Nebo ne, nepoužitelnou. Ale... Pokud to nebude Hero Fontena, to by bylo dobrý. To by si klidně vzal.
Vyjde si fázi, si vemu cokoliv, protože nechci omylem zmáčknout kvéčko. Bob's Rotten Head je docela dobrý item. To nebudu lhát. Ale Bible teďka v této fázi, kdy hraju za tenhle charakter, je mi daleko, daleko blíž u srdce. Protože zabít. A ještě k tomu máme to Nun's Habit. To znamená, že dokonce bychom možná jako, kdybychom jako vážně chtěli, proč jsem to neudělal takhle sakra. Kdybychom vážně chtěli, tak bychom někde mohli použít jen tak na lítání. Tak kam? Dolu, dolu a doleva. Zkusíme to dolu a doleva. Tady ten room nemám rád. Protože střílej ve směru kompasu. Ale zase na druhou stranu, když máme ty naváděné střely, tak je mi to úplně jedno. Což je dobrý. Vem ho a mohl by tam být item. Mohl by tam být item. A je tam item. Je tam 10 bomb. Což není úplně skvělý item. Ale bojujem proti fistule, takže to by mělo být jednoduchý s tím damagem, který pekujeme. Jde o to, co bude ten druhý. Doufám, že to bude třeba bloat nebo něco takového. Je to Loki. Tak to je dobrý. Ještě k tomu je to jenom sám Loki. To znamená, že ty jeho mouchy by měly vybouchnout hned u něj. Ani si nevystřelil Loki. A my tady, ještě tady máme. Ještě jsem úplně zapomněl, že je tady třetí. Ty pan. Ale tak to taky nebude problém. S Chubem už jsme bojovali tolikrát za tenhle run, že myslím, že je to asi jedno. Dva bossové, tři bossové. Ale s tím itemem nejsem úplně spokojený. 10 bomb. Jako, když budeme poznat, že v podstatě na nic nepoužijeme, tak se mi to úplně nelíbí. Tady z toho jsme vyvázli, z tohohle roomu, ani nevím jak. A tam boss není. Takže budeme muset celou cestu zpátky. A dostaneme dime ještě a dostaneme pilulku, která není objevená. Tak to bude něco dobrýho nebo neutrálního. V podstatě 100% nic jiného to být nemůže. Tam ty oči nemám rád. A tady ty naštěstí nevybuchujou, takže to není dost tak hrozný. Protože stihneme zabít, než nás načaržujou. Tenhle typan, no. Tak, vybouchneme. Tady se nám ty bomby možná hodit můžou. Ale to je asi tak jediný. A myslím, že mít jich 17 na to je trošku zbytečný. A tady bude náš boss. Který půjde dolů v podstatě hned. Tears up. A tady to je taky Tears up. Vidíte? Spíš tím se může stát, že dvě pilulky jiný barvy jsou ty samý, protože tahle pilulka pravděpodobně byla špatná a on ji PhD změnil na něco. Tak tohle by mohl být jednoduchý fight v celku. A taky, že byl. D6, novina. No jo, vlastně, když porazíte hru s Blue Baby, tak Isaac dostane D6, tak to je výborný. Tak jo, já vám děkuju, že jste se na mě dívali. Tohle byl vážně dobrý run na to, že jsme hráli Blue Baby. Já s vámi uvidím příštího videa. Ne, neuvidím. Co to kecám? My vlastně můžeme jít nahoru. Do katedrály. Haha. Už jste si mysleli, že končím, co? Wow. Já bych se přiznal, tak jsem to taky trošku myslel. Ale Nezačalo to moc dobře. Trošku mě to překvapilo. Jediný problém, který teďka máme, je, že tohle tu Bibli nesmím použít na Isaaca, jinak instantně umřeme. A máme Ankh. To znamená, že na to budeme mít dva pokusy. Ty jo. Tak tohle bude moje první bojování s Isaacem. V katedrále. Polaroid jsme nedostali, to znamená, že s tím druhým a hned se do něj prostě bez otálení pustíme. Bohužel většinou, když chcete porazit Isaaca nějak úspěšně, tak na to potřebujete dobrý spacebar item. Což já nemám, protože jsem si neuvědomil, že nás tam pustí už. Tak bude asi problém menší. Ale zkusíme to, že jo? Přece to nevypnem teďka. Máme, zase na druhou stranu máme dost toho. Dost ochranných těch pomůcek. Nebo ne pomůcek, co to kecám. Máme dost normální ochrany. Opatrně. A už jsme ho dostali do své druhé fáze.
Takže zatím překvapivě, to jde vážně dobře. Mimochodem, pokud si přemýšlíte, ale pokud vás to zajímalo, tak tohle je úplně poprvé, co kdy bojuju s Isaacem. Takže takhle. Yes! To si děláte srandu, poprvé bojuju s Isaacem a dostanu ho úplně bez damage. A teď jsem se zabil tou biblí. To snad si děláte srandu ze mě. Jo, pozor. Yes. Tak tohle bylo hodně bizarní teda, protože já jsem mačkal spacebar item, abych mi zmizela ta ikonka. Ale už jsem ho porazil, to jsem ještě neviděl. Nicméně, já myslím, že hodně dobrý run, ne? Myslím, že se mnou budete souhlasit. Uvidíme se u příště videa. Mějte se.